Kouzelné náměstíčko patří několik posledních let k místům, kde na vás vánoční atmosféra dýchne, i kdybyste nechtěli. I letos na něm ve stínu Čakovického kostela radnice pořádá adventní trhy. První proběhly 10. prosince. Letos se adventní trhy i díky tomu, že už neplatí žádná covidová opatření jako v roce 2021, rozrostly. Stánků bylo 15 a na rozdíl od loňska se tu mohlo prodávat i jídlo a pití, takže o svařák nebo horkou medovinu nebyla nouze. Nechyběl ani živý betlém se zvířátky z farmy Miškovice a potkat jste tu mohli třeba také andílky, kteří dětem rozdávali potroše něčeho sladkého. Nakoupit jste tu mohli tradiční vánoční zboží, od dekorací po formičky na cukroví až po ozdoby. Adventní trhy se zopakují ještě v sobotu 17. prosince.